protože pozorně detaily. Dancing in the rain, sky opens up to gray. Dancing in the rain tonight, sky opens up to gray. Dancing in the rain tonight, sky opens up to gray. Dancing in the rain tonight, sky opens up to gray. Dancing in the rain tonight, sky opens up to gray. Dancing in the rain tonight, sky opens up to gray. Dancing in the rain tonight, sky opens up to gray. Dancing in the rain tonight, sky opens up to gray. We won't stop moving. Sky opens up to gray. We won't stop moving. Raindrops fall like the keys. We won't stop moving. We won't stop moving. Dancing in the rain tonight. Dancing in the rain tonight. Takže už jsme na konci videa. Jízda Regio Fuxem byla fakt opravdu příjemná, jako hodně jsem si užil. Byla taková hladká, jako skoro se necítil žádný kývání, prostě ani rachot. Takže jako vážně to byla hladká jízda. Bylo to vážně úžasný, dostal jsem i takovou novinářskou kartičku. Ji ukážu do videa. Jsem dostal něco takovýhleho. Jízda Regio Fuxem byla opravdu hladká, jako hodně jsem si užil, byla to pohodlná jízda, bylo tam čisto, byl to hodně velký komfort. Jako opravdu jsem si to užil, takže já tímto děkuji Českým dráhám a Plzeňskému kraji a uvidíme se s vámi brzy u dalšího videa, tak zatím čus. Takže vítejte kraji, který má ty nejmodernější jednotky celé republiky.
Nově tady máme Regio Foxe, máme tady Regio Pantery a dokonce starší jednotky typu Regio Shark. Plus tady nám jezdí Vectroni na Intercity. Jinak tady máme i starší hrdinky, i Quattra a ESA, který prochází modernizaci na ETCS. Máme tady starý flecháče, který budou brzy končit tady. Jako jízda byla fakt úžasná, jako opravdu jsem si užil. Jsem chvíli měl pocit, že dojí buse. Tak tímto jsme opravdu už u konce videa. Já děkuji, že jste se dívali a děkuji hlavně Plzeňskému kraji a Českým dráhám, že jsem se mohl zúčastnit. Děkuji za kartičku, kterou jsem dostal a se mějte.